Dobrý den. Tímto by jsem vás chtěl přivítat u své prezentace semestrální práce v předmětu multimédia a grafické aplikace. Téma mé semestrální práce jsem si zvolil vozidlo Batmobile Tumbler, jenž je z mé oblíbené trilogie Dark Knight. Další použité zdroje je moje fotka a venkovní prostředí Fakulty informačních technologií. První úloha byla vytvoření bitmapy. Tu jsem dělal v programu GIMP. Nejprve jsem vozidlo vystřihl a vložil vhodně do scény. Následně vystřihl svoji vlastní osobu a tu taktéž vložil na vozidlo, která by měla představovat, že na vozidle sedím. Poté jsem přidal stíny, jenž reagují na světelný zdroj a podle toho jsou i tak roztažené. Poslední věc, kterou jsem přidal, je vtipný popisek a samozřejmě Joker, který nesmí chybět. Druhá úloha je vektorizace vozidla. Tu jsem vytvářel v programu Inkscape. První tento na obrázku vidíte vektorizaci obtahem. Druhý způsob, který jsem vytvářel, bylo pomocí překrytí, jenž byl, že jsme vytvářeli rovnou jednoduché plochy a ty podle toho roztáhly na vozidle. Tuto vektorizaci jsem i vybarvil. Poslední vektorizace je automatická, jenž je jenom o nastavení parametrů a samotné automatické vektorizace pomocí programu Inkscape. Poslední úlohou bylo vytvoření 3D modelu vozidla. Tu jsem prováděl v programu Blender. Nejprve jsem si našel vhodný blueprint, který jsem vystříhnul a rozložil po scéně pro jednoduché vytváření modelování tvarů. Model jsem tvořil nejdřív směrem od zhora po přední stranu, pak po té boky, až nakonec zadní část motorem a úplně poslední věc jsem vymodeloval pneumatiky a kola celkově. Poté jsem přidal materiály a vytvořil výsledný render z několika pohledů. Tento pohled jsem nakonec využil i v konečné úpravě bitmapy, kde jsem nakonec přidal vlastní postavu. Děkuji vám za pozornost.